Mělky, mě jmenuje Tome a vás po dlouhý době vítám u speciálního videa a dnes to bude z hry GTA 5. Omlouvám se vám, bude to asi v horší kvalitě, jakož to natáčím přes Xboxy, tady je můj kamarád Gobiten Lukáš Žášek. Snad to nebude mít tak hroznou kvalitu, ale já si myslím, že můžu mít na to. A dnes bych chtěl v GTAčku jim tak prostě blbnout, ukázal bych vám moje vozidla v garáži, letadla, jinak mám GTAčko dohraný na 100%, nebo prostě mám všechny hlavní mise hotový, takže mám už ani už moc si vedlejší tam teďka nechoděj. Takže doufám, že se vám taková video bude na GTA 5 líbit, a když by se vám náhodou video líbilo, tak mi zapomeňte napsat do komentářů a já bych vám natočil druhý díl. A pokud byste samozřejmě chtěli, tak se tam i napište, že bych vám natáčel kampaň. Jako prostě single, prostě jako... no, prostě jako mise. No, takže... Já bych to viděl tak, že bych to střihnul a až by se to načetlo, tak bych se vrátil. Jo, a mám se vám z té černý čáry, který tam jede. Jezděj. Takže víte co lidi, až se to načne, tak já se k vám vrátím, takže zatím čus! Takže jsem zpět, Gitko se mi načetlo, zrovna jsem v policijním nezručeným autě. Momente, a zase jen trochu zvuky ze hry. Snad to bude slyšet dobře. A já si myslím, že můžeme jít na to hrát. Doufám, že se nám to bude líbit. Taková to menší série, omlouvám se vám za ty hnědý nebo černý čáry, který tam jezděj. Snad to nebude moc poznat. A asi tak no. Takže, jak vidíte, docela hezký, jo, ježiši Krista. Tak to jsem něco chtěl říct. Jo, když byste do příštího videa měli nějaký přání, co vám třeba udělat, tak mi určitě napište, budu za to rád. Já bych to viděl tak, že tady teďka zabrstíme. Jo, to střihneme, tady titi. Zavoláme si taxi, jo. Taxi tady. Hey, I need a cab. I'm sending one out right now. Sounds good. Taxi. A, kde pak je? Jo, tady. Takže nastoupíme do taxiku, pojedeme asi na letiště. Abych vám ukázal, co mám. Za vozidla. Za letadla. No pojedem čudá. A... Se omlouvám, teď jsem vzala sestra, za to se omlouvám. Fakt se to omlouvám. Já si zapomněl říct, že budu natáčet. Takže počkám, až se tam odveze. A myslím si, že budete hodně překvapení z toho, co jsem si koupil. Ale jako, když to dohráte, tak dostanete vlastně 30 milionů a tam si vám můžete koupit ty různý vehikly, co tam jsou třeba na Army Shopu. Já jsem si tam právě koupil tank, takovou vojenskou Tatru, Jeep a ještě nějaký dvě letadla jsem si koupil. Fuck off. Jo, a jinak rovnou přivostávám, omlouvám, jsem cheater. Takže se odčítovávám hvězdičky. Pokud byste chtěli, abych to do příštího videa změnil, když by se vám to líbilo, tak mi určitě napište. Ale teďka to šlápnu. Musela bude dále. O, lidi, já to ukážu. Čute, roz... Dopravní. Katastrofa! Ty vole, lidi, to auto. Dopravní. Co se stane s tím letadlem, jako? Ty fojo.
nemůžu hrát to, jak úplně já. Ty vole. Co to tam zmyslo? Snad to nebude v tak špatný kvalitě, no. Určitě se nám tam nějaký černý čáry objeví, a snad to bude tak hrozný. To je teda rychlost lidí, abych si neublížil. Tak. Jo, taky byste... Víš, pardon, za ty černý čáry. Jo. Pokud byste se mě ptali, proč tam mám takový jiný věci v tom hangáru, tak tam mám takový menu a to jsem si stáhnul. Takže tady mám normálně tady jsou taky čtyři. Ty vám taky ukážu, ono to je jedno. První je taková malá stíhačka, nebo tryskáč, stíhačka. Pak by mělo být takový obrovský letadlo, to se mi nespoňuje, protože tady je tady to. Pak tryskáč. Teď by mělo být letadlo na triky. Tady to zmysl jedno, tady by měl být tank, je pardon, jeep a Tatra. A já jsem tank, samozřejmě kvůli tomu jsem se šel, tak jdem si na něj. A video bude mít tak 14 minutek, jen tak na oskoušenou. Pak se mám začený čáry a to dělám jenom tady, tak jdeme na světlo a normálně, jak vidíte, můžu střílet samozřejmě. A... zkusím něco zničit. Víte co, já bych to viděl tak, že bych s tím tankem zkusil prostě co nejvíce vydržet a až bych cítil, tak bych to ukončil. Dáme si takovýhle pohled, vypadá to first person trošku, ale fakt jenom trošičku. Jo, já jsem dělina. Co se tam se udělo? Sakra, zase není černý čáry. Ty vole. Jo, žádný černý čáry, sakra, to se vám fakt omlouvám, ale oni se tam prostě furt budou ukazovat. Jde co prostě normálně takhle tank vyjíždí z letiště. Jo, otevřu bránu. A už se někoho nezraní. Jo! Jednu výhodu toho tanku, jo. Ne, já to ne, tam bych se zase jo, jedna nevýhoda, nejdeme couvat. Takže já za pár, už se, jo, za, už nevětším ten 4 den, tak za 3 dny jsou Vánoce. A to dostanu nový ovladač na Xboxy konečně. Tak sledujte, jo, co má výhodu ten, kterou má výhodu ten tank. Počkat, no, tak teď jsem to zrovna. No a prostě můžu přejíždět auta, já to musím dělat. Sakra, ty černý čáry tam fakt štvou lidi, ale jinak to prostě nejde udělat, bude to vidět na kvalitu. No, to mám snad s vámi moc, asi vám to bude vadit, ale zdravím Patrika. Můj kámoš ze školy, Honzu, pokud se na to video bude dívat. A... Tifo. To je party tohle. A určitě já dopozadí na nějakou hudu. O, lidi. Teď jsem na to vám doplatil. Prostě až chcípnu, to je asi z toho nějak bude. Prostě až chcípnu, tak to ukončím. Ty vole. Hej lidi, ten tank bouchnul, já furt žiju. O lidi. A tady mám i nesmrtelnost. To ne, ne. O dělám. Lidi. Já se nám vystoupí, já když vystoupím, tak mě zabijou. No tak to riskujem, že jo. Jo lidi, tak ačkoliv, pokud se vám video líbilo, dejte like. Já zdravím Patrika, Honzu, Matyáše a Davida. Pokud byste nám takovýhle menší videjka z GTA 5 líbili, tak mi napište do komentáře. Sakra, zasek. Do komentáře, já se s vámi do dalšího videa loučím zatím. Čau!